Vy jste tak šikovný, takhle ráno se tady scházíte a vypadáte nádherně všichni. Já kdybych vstal v 8 ráno, kdybych mě natáčel, tak jsem tam jak Belzebub, tyjo. Jste dobrý. Kolik je vlastně u tebe hodin? Já mám teďka v Malajzii 15:15. Mm-hmm. Přesně, jsme bohatí. No, jako den zpátky. To už budu v Bratislavě vychystat koncert dnešní. Takže jo? Jako dnešní datum, tak. Dnešní den, tak už máš odpoledne. Tak, já jsem v budoucnosti. Já vidím budoucnost. Kežby. No. No dobře, tak jo, takže my vás tady všechny vítáme a zdravíme v tomto našem pokecu s Resetem, což je, já vám to přečtu přesně, protože vy víte, že jsem v tomhle tom opravdu jako šikovnej. Účelem spolku Reseteus je obnova základního vědeckého étosu, transparentnosti a svobody vědeckého výzkumu. Jedna ze základních tezí je, že virologie je teoretická disciplína, nikoli založená na faktech, ale pouhých teoriích. To je to, co jsem napsal na Facebook, když se mě tady opraví účastníci. A jenom jmenovitě, koho tady máme. Máme tady dneska Kamalu, s kterou jsme už natáčeli, jistě si vzpomenete, měli jsme jeden rozhovor, na základě kterého tady natáčíme tento navazující rozhovor, protože jste si to přáli a zajímalo vás to. Pak je tady David Čubík, toho jste také viděli v prvním rozhovoru. Davide, i Kamalo, díky, že jste taky. A pak tady máme novinku v chladicím boxu a to je Lenka Tarabová. Ahoj Leni, rád tě vidím. Ahoj Tome, ahoj Kami, ahoj Davide a všem sledujícím. Nazdar, nazdar. Jsme tady dneska, přátelé, ve větším počtu. Já se to pokusím nějakým způsobem vést v jemnosti a v laskavosti. Vy můžete volně mluvit, když budete cítit, účastníci, co se tady. Můžete se doplňovat, jak jsem říkal. Jinak, co důležité říci, to, co tady budeme probírat, nemusíte se vším souhlasit. Toto vysílání, jeho účel je debata, diskuze, prozkoumávání dál. Je to pozvánka pro vás, abyste dále třeba hledali odpovědi, abyste rozšířili své obzory. A můžete dojít k tomu, že to je stejně nesmysl, anebo třeba dojdete k tomu, že je to úžasný a že to otevírá prostor pro další otázky. Takže pište nám prosím svoje myšlenky, jak to vnímáte a jak říkám, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se prete o naše právo to říci a tomto celé stojí. Právo je něco, co by mělo mezi lidmi fungovat i bez toho, že to je psaný. Já si myslím, že to je nějaká přirozenost lidská. No a děkujeme za všechny vaše komentáře dole, moc si toho vážíme. Děkujeme také za sdílení dál, protože dnešním tématem bude setkání, možná v uvozovkách, se systémem, kdy Reseteus vyhrál jeden soudní spor, který se zdá být zásadním pro nejenom osudy nás, lidí v České republice, ale možná i takový vzkaz do světa, i když se to ve světě děje na různých úrovních, kde cestuji, tak budeme si povídat o tom, jak je možný, že něco, co my jsme tady měli několik let, a nejenom ty 3 roky, ale možná 10 let, je vlastně celé jinak. Takže o tom si budeme povídat. A děkujeme vám proto. Sdílejte dál, aby se další lidé zapojili do debat, aby nám mohli říct si svůj názor. Pak také samozřejmě děkuju případně za odběr. Mnohdy se mě ptáte na to, jaké jsou další premiéry rozhovoru. Já vám to nestíhám odepisovat na sociálních sítích. Vy víte, že já žiju teďka, nebo žiju, cestuju hodně kvůli knihám, protože píšu a rád jsem u toho zdroje. A nestíhám odepisovat. Pokud chcete vidět všechny premiéry, dejte odběr a zapněte si oznámení. Tak vy uvidíte, když já nastavím novou premiéru. Děkuju vám všem, že jste přišli, že jste si udělali čas, moc si toho vážím. Kamalo, Lenko, Davide, je to fajn. A já přijdu hnedka k první otázce, jak se vám teďka žije v České republice, jak se máte a co vy teďka třeba řešíte na té úrovni vašeho spolku Reseteus. Tak já se vezmu slovo první, já začnu. No, jako ono se žije nahoru a dolů, protože vždycky to dobrý a to špatný záleží právě na věci, které se dějí a na tom, jestli ta společnost je schopná to přijímat nebo ne. Já to mám na rozdíl od Kamary a Davida trošičku bohatší, protože nejenom tím, že jsem předsedkyně Reseteus a zabývám se tímhletím tématem, tak jsem jako aktivista a funguji daleko víc mezi lidmi, takže se zabývám i tou politikou, ale to bych dneska dala úplně stranou, protože si myslím, že my 4 se vejít do hodiny a něco, tak to bude vazec, nevím, jak to zvládneme. Nechci se ani úplně nějak představovat, protože si myslím, že mě většina lidí zná. Prostě člověk, který si řekl na březnu 2020, tady není něco v pořádku a
kritické myšlení mě dovedlo k tomu, aby jsem pátrala, aby jsem si podával otázky a hledal odpovědi. A tohle to si myslím, že je důležité, aby to dělal každý, aby vlastně nepřijímal to, co mu je předkládáno na tom podnose, který kolikrát ani není zlatý, ale člověk, aby zkoumal. Takže tohle to je a to, co se mi stalo vlastně za ty 4 roky, tak je takovej jako v uvozovkách očistec v mezilidských vztazích. Že člověk se obklopil lidmi, kteří jsou přínosem, kteří toho člověka obohacují a pro mě jako ohromným přínosem samozřejmě bylo, že jsme se seznámili v roce 2020 jak s Kamalou, tak s Davidem. Teď přichází to tížené ticho. Kamalo, tak jak se máš ty, jak se ti daří a co teďka ty řešíš, než se pustíme do otázek od lidí? Já jsem myslela, že teďka si vezme slovo David. Jo, by to bylo vyvážený genderově. No tak Davide, tak pojď, ať nám nikdo nenapíše, že to tady jdeme všechno jako babinec, tak Davide. Tak děkuju, no víš co, je to velmi zajímavé období, jo, protože takový ten hardcore covidismus jakoby zdánlivě opadnul. Jo, to znamená, nikdo nás nenutí být v rouškách, nemusíme být zavření doma, jo, takže žije se jakoby kolem relativně normálně. Na druhou stranu vidíš, že v Davosu už jako vědí, že příští epidemie bude 20x jako smrtnější a infekčnější, jo, takže je cítit z takových jakoby náznaků a těch balónků, které vypouští nejen Fialova vláda, ale i WHO a tady tyhle organizace, že něco jakoby tam bubla a že něco chystají. Takže pro nás, kteří jsme bojovali proti tomu, jak vlastně ten COVID, jak ta virologie, medicína vnikla do lidských práv a do našich životů globálně, netýká se to jenom České republiky, ale všude na světě, takže naopak teďka je ta doba, kdybychom měli nejvíc zabrat a nejvíc jakoby se nasypat toho písku do toho soukolí, aby ta příští epidemie se nerozběhla tím způsobem, jakým se to podařilo u toho covidu. A je to trochu těžké v tom, že ta pozornost těch lidí trochu opadla. Jo? Tak to je takový ten pohled společenský, ale osobně jsem na tom celkem dobře. Chystáme teďka jakoby skvělé číslo Radixu, které je vyloženě věnované tomu, čemu se já věnuju už skoro 30 roků. A je to výborné, že vyjde vtištěná verze něčeho, co zdokumentuje nejen ten COVID, ale skutečně to, proč my Reseteus a my osobně vlastně lidem se snažíme už teďka 4. rok vysvětlovat, že virologie je skutečně scestná, není to, nepostupuje vědecky, víry není možné brát vážně jako nějaké patogeny, je to metafora jenom proto, že je někdo nemocný a medicína neví proč. Jo, to znamená, teďka pracujeme na skvělém čísle, které toto všechno jakoby dá dokupy, takže na jednu stranu obrovské nadšení, že něco takového vzniká, na druhou obava z toho, co přijde a jestli se nám podaří dostatečně narušit ty politicko-společenské jako vazby a vědecké natolik, aby už ta příští epidemie vlastně nebyla ani jako možná, jo, schudná. Takže tohle je hrozně zajímavé období, no. Tak teďka je řada. Dávám slovo Kamala. Kamalo, můžeš, promiň to, že jsi mě tak zastavil. Tak, pohodě. Tak mně se žije dobře a v podstatě to, co říkala Lenka, že díky těm posledním 3-4 letům vlastně to vytříbilo přátelé a lidi v mém okolí, tak za to jsem hodně vděčná, že vlastně konečně mám kolem sebe grupu lidí, s kterými si rozumím, protože do té doby vlastně to tak úplně nebylo. Takže to vnímám velice pozitivně a žije se mi dobře i proto, že mám krásnou dceru, která mi dělá radost. Zdravíme. To je asi to nejdůležitější teďka. Já si
se týče práce, to už byla sice boková práce, ale myslím si, že zabírá asi většinu našeho času momentálně. Tak tam chystáme spoustu projektů, budeme dotiskávat knížky, protože se dovyprodávají a já mám v hlavě pár takových nápadů, o kterých ani Lenka s Davidem neví. Takže jo, žije se mi dobře. Děkuji. Hezký. Děkuju vám všem. Pro doplnění odkaz na Raseteus najdete dole pod tímto videem v popisku, takže mrkněte, pokud vás to zajímá, můžete si přečíst, je tam velké množství článků, které jsou zajímavé, třeba pro vaše další bádání. Zároveň také knížka, tady Kamila zmínila, tam myslím, že máte taky možnost objednat knížku, pokud vás to láká, tak mrkněte, odkazy tam máte i na knížku jednotlivě. Výborně, takže tam se můžete podívat, objednat knížku případně. Najdete tam také odkazy, ptáte se někam do světa, už jsme vypsali termíny, takže můžete případně někam přiletět za mnou, podívat se, trochu se odpojit a v neposlední řadě knížka Vědma z Dálie. Občas se ptáte, jak podporovat tyhle ty relace, jak zároveň něco zajímavého mít třeba pro sebe nebo pro přátele, tak je tam také odkaz na Vědmu z Dálie. Děkuju vám za zpětné vazby, když přečtete. A já se pustím teďka do otázek od lidí. Tak pojďme rovnou na to. První otázka. V prvním rozhovoru jste se chystali do soudního procesu se spolkem Manipulátoři. Jak to dopadlo? Já ve spojení s tím tady nazdílím i teda článek a vy zatím někdo si můžete vzít slovo a povídat, jak to dopadlo. Já si vezmu slovo v rychlosti, abych to uvedla. Samozřejmě v rámci Resetea, tak přes ty odborné věci, tak jakoby je nejvíc samozřejmě David, paní doktorka Metlíková a Kamča. Já jsem takový ten člověk, který organizuje některé věci, domlouvá a spíš jsem takový ten zesilovač, jak tenkrát před asi dvěma lety rád říkal i Danlanda, zesilovač těch informací a daleko právě víc způsobem na těch sociálních sítích. Na těch kauzách a v těch soudech, tak jsem vždycky jenom jako veřejnost, jako divák. A můžu říct, že někdy je to pro mě hodně těžký, protože to jsou nervy vlastně, jestli se můžeme na soudnictví a na justici v České republice spolehnout nebo ne. A ten, jako tenhle ten soud byl pro mě jakoby velice, jak bych to řekla, nadějným potěšením, že by to možná nemuselo být v justici až úplně tak špatný. A teď už předám dál slovo Davidovi a Kamale. Tak Davide. Tak je, taky mám hroznou radost, že to dopadlo. A teď asi z toho nejlépe z toho titulku, který je na tom webu, ale pro diváky, kteří to nesledovali, tak to zhrnem. V roce 2021, na začátku roku 2021, na Reseteu jsme publikovali můj článek, který zhrnoval to, že odpovědi, které nám poskytlo ministerstvo zdravotnictví na důkaz o existenci viru SARS-CoV-2 a jeho příčinné souvislosti s onemocněním COVID-19, to jsme se dotazovali od září 2020. Jo, neustále jsme po nich chtěli vědět, kde je ten důkaz, proč vlastně tady máme nějaká protipandemická opatření, kde je ten virus, jo. A v tom září 2020 tenkrát vlastně ministerstvo i vláda odpověděli, že to nespadá do jejich kompetence. A potom vlastně ministerstvo zdravotnictví začalo vypisovat nějaké soutěže nebo mělo plán, že začne vyvíjet vlastní vakcínu proti tomu viru. Tak jsme si řekli, no tak to přece na jednu stranu říkají, že to nespadá do jejich kompetence, na druhou stranu chtějí investovat 200 milionů do nějaké předběžné studie, tak to asi dělají na základě nějakých znalostí, ne? Takže jsme vlastně znova spustili ty dotazy na ministerstvo, až se podařilo z nich, ne lehce, protože to nebylo tak, že by ti rádi odpověděli, pane Šubík nebo paní Taris, my tady máme zpracovanou celou problematiku od objevu až po to, jak je ten virus infekční, jo, jak je smrtný, to, že by měli v mašličkách nějakou studii, kterou by tam ty odborné složky ministerstva zpracovaly. Nic takového nebylo. Jo? To znamená, oni skutečně neměli, když říkali, že nic nevědí, tak říkali naprostou pravdu. Jo? V tom smyslu se tomu zákonu nespronevěřili, akorát
problém byl ten, že na jednu stranu nic nevěděli a na druhou stranu zavírali celou republiku, že jo? Tady se nesmělo jezdit z okresu do okresu a chodili jsme jak blázni v rouškách a tvrdili, že to tak musí být, jo? Ale na druhou stranu skutečně žádné odborné posouzení té situace oni v ani ministerstvu zdravotnictví, ani vláda neměli. Takže potom narychlo jakoby spíchli takovou jakože odpověď, kde poslali 7 odkazů na nějaké webové stránky plus nějaké články ve více nebo méně respektovaných vědeckých časopisech a řekli, toto je ten důkaz, že ten virus SARS-CoV-2 existuje a že způsobuje onemocnění COVID-19. Jo? Takže to pak já jsem dostal úkol se na to podívat, zpracovat a napsat, jestli to tam lze nalézt v těch jejich odkazech nebo ne. Výsledek byl ten, že jsme publikovali článek. Ministerstvo zdravotnictví nemá důkaz, že virus SARS-CoV-2 reálně existuje. Protože v ničem, co poslali, tak kromě toho, že to tvrdilo nějaké ECDC nebo státní zdravotní ústav na nějakých webových stránkách, pod kterými nebyl nikdo podepsaný, nebylo to ničím ozdrojované, jo, tak poslali potom nějaké takové jako zhrnující články zase, kde v podstatě bylo jenom konstatované to, to a to. A pak tam byly 2 články, které byly zajímavé, protože jeden z nich byl vlastně ta publikace, která vyšla jako první v Číně nebo toho čínského týmu v British Medical Journal ještě na konci ledna 2020. Ačkoliv dřív vlastně podali jiný, jo, na začátku ledna už podával jiný virologický tým Číňanů do Nature článek, to znamená v genové bance je v podstatě genom podle toho druhého týmu a ten vyšel až, a jejich článek vyšel až v únoru, ale to zbytečně motám. V každém případě ministerstvo tam dalo článek jedně těch Číňanů, a ještě tam dalo článek Němců Kormena Drostena o tom, jak vlastně se strojili první PCR test na SARS-CoV-2. A tohle považovali za nezvratné důkazy. My jsme chtěli, aby to bylo vědecky prověřitelné, aby z těch důkazů bylo možné v podstatě dát do laboratoře a říct, podívejte se, proveďte to a ověřte nám, zda ty postupy jsou správné. Jo, to zkrátka ani jeden z těch článků neměl tyhle parametry. Jo. Ani ti Číňané, kteří v tom British Medical Journal publikovali vlastně první zprávu o tom, že virus SARS-CoV-2 existuje, tak nepostupovali a ty jejich metody a postupy nejsou udělané tak, že by podle toho někdo mohl ten jejich postup zopakovat. Jo. Ale to nebylo to nejhorší. Jo? Nejhorší je to, že oni sami říkají, že zřejmě přišli na nějaký agent, který by mohl být spojován s tím onemocněním. V té jejich publikaci ještě ani nebylo ani náznakem zmíněno, že by mohlo být přenosné z člověka na člověka. Jo? Neprovedli žádné kontrolní experimenty. To znamená, je vůbec jako s prapodívem, že to prošlo recenzním čtením a že ten British Medical Journal to otiskl. Jo? A, takže tohle rozhodně nemůže být považováno za důkaz toho, že existuje vůbec ten virus. Jo? A hlavně to nemůže být považováno za důkaz, že způsobuje to onemocnění. Protože to ani ti autoři sami tam netvrdí. Jo? To znamená, k tomuto ani odpovědi na ani jednu z těch 2 otázek, které my jsme tomu ministerstvu dávali, tak to vlastně v tom článku není možné najít. Jo, to z metodologického hlediska to je vyloučené. A ten druhý článek, který vlastně byl původní článek o tom, jak se vyvíjel ten první PCR test, no tak to je vlastně vědecká blamáž, protože tam se ten Kormen s Drostenem přiznávají k tomu, že ten první PCR test vyvinuli na základě zpráv ze sociálních médií. Jo? To zkrátka nemůžeš napsat ani do seminárky na střední škole. Jo? To, pokud chceš dělat vědeckou práci, tak musíš všechny ty věci mít podložené zase vědeckými nějakými postupy. To znamená, a ku podivu ještě,
ta práce byla publikovaná dřív než kterákoliv práce o viru SARS-CoV-2, to znamená, oni už vyvíjeli test v době, kdy ještě ani věda nepřijala tu teorii, že nový virus vůbec existuje. Jo? To znamená, oni vyvinuli nový test, dokonce ho neměli na čem vyzkoušet, protože žádný SARS-CoV-2 ani COVID-19 v Evropě tenkrát nebyl. To znamená, oni ho namodelovali v počítači a řekli, jak je specifický a jak je jakoby senzitivní. A začalo se vlastně ten test používat. Světová zdravotnická organizace to napumpovala vlastně všem vládám. Používejte tento test, to je jediná šance, jak se vyhneme pandemii. Opak byl pravdou, protože právě tím, že se ten test začal používat, začali vznikat lidé, kteří byli údajně nakaženi, jo, a to rozjelo celou pandemii. Jo. To znamená, zase utekl jsem od sporu s manipulátory, to znamená, tento článek taky absolutně neměl šanci být důkazem čehokoliv, protože tenkrát byl psaný v době, kdy ještě ani teorie o tom, že by nějaký SARS-CoV-2 mohl existovat, nebyly z jiného zdroje než z nějakých sociálních sítí skutečně, popřípadě z tiskového prohlášení čínské vlády, jo, což nevím od kdy jsou tisková prohlášení čínské vlády brána v západní Evropě a na západním světě nějakým směrodatným způsobem. No. Takže já si můžu já Davida trošičku zastavím, on toho má tolik v hlavě, takže Tome, prosím tě, příště vysílání dej 5 hodin. A já to malinko posunu, abych jakoby to přiblížila i těm lidem a předám pak štafetu Kamalce. Tím, že samozřejmě my jsme celou dobu v rámci těch informací, které nebyly systémové, tak jsme byli hlídani takzvanými fact-checkery a byli tady samozvaní lidé, kteří si mysleli, že jsou ty nosiči pravdy, tak článek, který vlastně na reakci na tu 106. z toho ministerstva zdravotnictví David napsal, tak jsme ho na Resetu zveřejnili a okamžitě se stal jako bodem pozornosti právě těch fact-checkerů. No a fact-checker Antonín Šlaj, který si říká iluminátor nebo propagátor vědy, tak vlastně ten článek vzal, udělal si k tomu jakoby svoje vyjádření, protičlánek vlastně, no a manipulátoři CZ ten článek Davida Antonína Šlecha zveřejnili s tím, že vlastně tu naši úvodní fotku přeškrtli slovem dezinformace a zveřejnil tam ten článek Antonína Šlecha. My jsme se proti tomu ohradili, první soud byl vlastně Reseteus versus manipulátoři, a chtěli jsme, aby ten, ještě než jsme to dalo k soudu, tak jsme chtěli, aby se ten článek stáhl, nebylo nám vyhověno. Bohužel jsme u toho soudu, který vlastně byl jako spolek, tak jsme nemohli pokračovat, protože těsně před tím soudním sporem vyšla judikatura o tom, že spolky nemohou žádat nemajetkovou újmu, takže tam došlo k dohodě, aby alespoň u toho článku se na ty manipulátoři CZ objevila prostě věta, že ten článek byl zveřejněn pro diskuzi a že vlastně tím Janem Semperem a manipulátory nebyl fact-checkován. Což vlastně bylo jako i paradoxem, když si hrajou na ty nejlepší fact-checkery a nazdělili něco, co neskontroloval. No a druhá vlastně fáze toho pak sporu byla přímo Davida Šubíka jako autora toho článku, už i proto, že byl vlastně napaden, že je dezinformátor a vlastně hájit to, že v tom článku, který on vydal, takže jsou relevantní věci než v tom článku, který vydal Antonín Šlajk. Mimochodem, my jsme i ten článek Antonína Šlajka vlastně rozporovali a je to zveřejněný i na webu Reseteus. Takže takhle jenom v rychlosti a kam je štafeta. Dobře. Já bych jenom tam ještě podotkla, že my jsme se snažili řešit tuhletu celou věc mimosoudně, takže jsme žádali spolek manipulátoři o to, aby ten článek stáhnul. A tou vlastně reakcí, druhým článkem, který se jmenuje Na faktech skutečně záleží, kde vlastně jsme rozebrali, proč článek na manipulátoři CZ, o tom, že David je dezinformátor a ten náš článek je dezinformace, tak proč vlastně se to nedá považovat za nějakou seriózní kritiku a proč je to vlastně blbost, jinými slovy. Na to manipulátoři zareagovali, respektive pan Semper, tak, že si za článkem stojí, byť teda on nebyl jeho autorem,
A další naše reakce byla, že jsme teda podali žalobu jak spolek Resitelů, tak David Čubík. No a David Čubík to dotáhnul do konce, protože on jako fyzická osoba může žádat náhradu nemajetkové újmy na cti utrhání. A ten rozsudek, to byl spor, který trval asi přibližně rok. A rozsudek padnul 1. listopadu 2023. A v podstatě ten rozsudek je takový, že dává zapravdu žalobci, tedy Davidovi v plném rozsahu. Nařizuje manipulátorům, aby článek stahli, aby napsali Davidovi Šubíkovi písemnou omluvu a aby mu zaplatili na majetkovou újmu na ty 50 tisíc korun. Omluvu zveřejnili na 30 dní, ještě přidávám. A zveřejnili tu omluvu na 30 dní na svém portálu. No tam se děly takové zvláštní věci, že mezi tím vlastně spolek manipulátoři šel do likvidace a potom z té likvidace zase vlastně byla tam do obchodního rejstříku zadaná likvidace, pak byla ta likvidace nějak stažená, teďka vlastně to, co bylo původně pod manipulátoři CZ, tak přijal spolek faktické info.cz, což je další projekt pana Cempera a jeho kolegů. Takže tam vlastně se to oddalovalo tímto. Když šel jeho spolek do likvidace. A v současnosti je to tak, že teda faktické info údajně přejímá to, co dříve dělali manipulátoři.cz. Já jenom doplním, manipulátoři.cz jako by likvidaci zrušili, takže už jsou zase vedený v obchodním rejstříku a samozřejmě jako dál publikují články a dál prostě funguje web manipulátoři.cz i jejich facebooková stránka novými příspěvky. Jo, díky za doplnění. Takže vlastně tenhle manévr jsme nikdo nepochopil, proč tam v tom soudním sporu vzniknul. Každopádně manipulátoři se odvolali, což se dalo očekávat proti tomu rozsudku, takže nás teďka bude čekat odvolací řízení. A v tom řízení první instance se objevila taková zajímavá věc, na kterou máme už napsaný také článek, budeme ho publikovat, a to je, že se protistrana snažila nějakým způsobem odborně zpochybnit ten článek Davida Šubíka. A požádali paní doktorku Helenu Jeřincovou, bývalou šéfku Národní referenční laboratoře, aby napsala vlastně na to nějaký uvozovkách odborný posudek, který se tam objevil v tom soudním sporu. A to je něco, co si fakt zaslouží náš samostatný komentář, protože to bylo tak něco hroznýho. Myslím provedením, tak i obsahově, že tohle lidi musí vidět, co prostě dokážou oficiální odborníci sepsat, co se dokážou, no tam právě, že jako podepsaná úplně nebyla, ale potom vyšlo teda najevo, že opravdu je autorka toho pamfletu. A chlubila se tím i na facebookových stránkách iniciativy s ní, protože poté, co vyšel ten rozsudek, tak se to samozřejmě rozšířilo, lidi se o tom začali povídat, začali to posílat těmhletěm oficiálním propagátorům, covidistům, takže se to dostalo i k ní. A tam jsme vlastně přišli na to, zřejmě, my ještě jako nemáme úplně oficiální odpověď od ministerstva zdravotnictví, ale přišli jsme zřejmě na to, že ona je autorkou těch 7 odkazů, které nám poslalo ministerstvo zdravotnictví, těch šílených odkazů, které nic neprokazují. A je teda autorkou i toho odborného vyjádření, kterým se manipulátoři pokoušeli paní soudkyni ukázat, jak je David Čubík absolutní magor. Jo, ono v podstatě odborný posudek má mít nějaké náležitosti a třeba v tomhletom odborném posudku paní Heleny Jeřincové se můžeme dočíst, že jako bulvární názvy, jo, například to, že se ten text je na hranici konspirační teorie, což prostě v žádném odborném textu nikdy nemůže zaznít takováhle hloupost. Tak jen tak jako dávám střípky toho, co tam paní Helena Jeřincová byla schopna do toho napsat. A paní soudkyně ten odborný posudek nepřijala jako důkaz, což jsme ani nečekali, protože to fakt nemělo žádné náležitosti. Každopádně jenom bych chtěla podotknout, že my máme z naší kauzy v Plzni, kterou jsme financovali manželům Albrechtovým, skutečný, řádný znalecký posudek,
kde se vlastně znalec vyjadřuje k jedné z těch otázek, které jsme poslali ministerstvu zdravotnictví v té žádosti o poskytnutí informace. A to je otázka, zdali v odborné literatuře ke dní toho zpracování toho posudku existuje odborná publikace, která by vědeckou metodou, to znamená ověřitelnou a reprodukovatelnou, potvrzovala reálnou existenci té částice, která se nazývá SARS-CoV-2, a to přímou metodou. Jenom tady odbočím trošku, že to, na co se odvolávají veškerý mé metody ve virologii. A my jsme se dožadovali o to. Kami, prosím tě, zopakuj tu větu, tu poslední, protože se trošku sekla. Sekla jsem se. Říkala jsem, že veškerý odborníci, jak ti hodní, tak zlí, ty mám na mysli prostě ty, kteří byli za covidu, za ty restrikce, i ti hodní, který lidi považují často za své guruji a kteří se vyjadřovali proti těm restrikcím. Tak všichni tyhle... Za kritiky, no, jako, ale... Za kritiky. Že jsou považováni za kritiky toho covidismu, no, tak promiň. Ne, díky, doplním mě. Tak všichni tyhle odborníci se odvolávají nebo považují za důkazy nepřímé metody v té virologii. A my jsme požadovali přímý důkaz, což je velký rozdíl. No. A ten znalec, který dostal ten znalecký posudek ke zpracování, tak vlastně odpovídá v něm, že se mu nepodařilo ke dní toho zpracování posudku dohledat publikaci, která by přímou metodou skutečně... Protože pro zpětnou validaci veškerých detekčních metod, a to je strašně důležitý, protože tady se celou dobu používají detekční metody, které nebyly ani jedna řádně validovaný, tak tam píše, že pro tu zpětnou validaci detekčních metod je to nezbytný pro ta přímá detekce té částice. Hmm. A to jenom podotýkám, je to potřeba opakovat, protože v tom informačním prostoru je vlastně tolik balastu, myslím, co se týče toho, existuje důkaz, neexistuje důkaz, že stačí se prostě jenom zaměřit na to, jak jsou validovány ty detekční metody. A ono to člověka logicky přemýšlejícího a každého odborníka by to mělo dovést k tomu, že ta částice přímo metodou detekovaná nebyla. Protože kdyby byla, tak by veškeré té detekční metody byly validovány vůči ní a řádně. A když si jenom někdo třeba vyžádá validační protokoly od výrobců těch PCR testů nebo od takzvaných protilátkových testů a tak dále, tak tam nikdy tu validaci přímou vůči té entitě nenajde. To je takový vodík, že se vlastně jako nemusíme ani bavit o tom, jestli, protože každý z těch odborníků považuje za izolaci částice něco jiného, to je právě taky další problém, že se tam mění terminologie. A když se od tohohle všeho vlastně odprostíme a přijme k té validaci těch detekčních metod, ke kterým je ta částice nezbytná, jinak vlastně vůbec nevíme, co ty detekční metody dělají, tak přijdeme na to, že je nikdo nikdy řádně nevalidoval a přesto se používají. Aby se dostala zpátky k té kauze, tak vlastně je to odvolací řízení a my jsme na to posílali vlastně na to odvolání už repliky, takže soud má veškeré dokumenty a čekáme už jenom na řízení odvolacího jednání. A já jestli mohu, Tome, já ještě jenom to jenom doplním, protože tady úplně čistě nepadlo, co vlastně v tom rozsudku, který jsme vyhráli, je. Tam je první jedna důležitá část, tak se týkala toho, kdo může být nazýván dezinformátor a co je vůbec dezinformace. A chtěla bych jako důrazně upozornit vlastně lidi, kteří do dneška označují různé lidi za dezinformátory a dezinformace, aby si uvědomili, že v momentě, kdy tenhle ten rozsudek nabude právní moci, tak každý bude mít náboje na to, aby byl za dehonestace, za slovo dezinformátor, dezinformátorka nebo dezinformace a mohl to použít jako precedent. Jo? Takže tímhle bych chtěla upozornit trošičku ty, kteří moc rádi tohleto slovíčko používají, aby opravdu byli na pozoru. A druhá vlastně je věc, která je v tom rozsáhlém rozsudku, tak vlastně soud opravdu po prozkoumání veškerých těch důkazních břemen tak do toho rozsudku napsal, že ministerstvo zdravotnictví skutečně nemá žádný důkaz o tom, že virus SARS-CoV-2 reálně existuje. Na základě toho, co to ministerstvo dodal, jako
předalo a jakým způsobem my jsme to vlastně rešeržovali a ten soud, a jakoby musím paní soudkyni poděkovat, že si s tím dala tu práci, takže vyhodnotila vlastně ty důkazní břemena obou stran a napsala tuhle tu větu do toho rozsudku. Já vám všem moc děkuju za ten výklad a za to, jak jste se doplňovali. Mně to dává smysl v tom, jak jste se notovali. A to je poměrně zásadní záležitost, díky Leni, že jste doplnila, co to vlastně může znamenat v tom rozsahu. Samozřejmě ten rozsah bude ještě asi daleko sáhlejší, protože pokud toto vstoupí, tato informace nebo ten rozsudek do platnosti, bude to potvrzeno, tak jak vy říkáte v tom sporu, tak pokud ta informace pronikne, tak může samozřejmě měnit mnohé, může mít daleký dosah. Já chci ještě pro diváky doplnit, že pan Semper od nás, on byl nominován párkrát a já jsem mu poslal vždycky poctivě e-mail, byly to myslím si, že dva e-maily do dneška, nemám do dneška odpověď, abyste si nemysleli, že to uzavírám nějak, samozřejmě pokud to budete chtít a označíte ho, tak ho znovu pozvu, otázka je, jestli přijde. A Antonín Člajch tady byl hostem v rozhovorech, myslím si, že třikrát, takže pokud byste si přáli i jeho vyspovídat, tak určitě napište, já se s ním rád spojím, aby on měl i prostor, může to být velmi zajímavé. Nicméně ten soud sám o sobě, jaký rozsudek přinese, tak to si myslím, že v mnohem může být určující. Řekněte nám, psychologicky vzato, my jsme tady žili v nějaké době, Leni, ty si krásně řekla, že tady hodně lidí bylo označováno jako dezinformátory. Mimochodem web manipulátoři.cz je to právě tak, jejich hlavní taková loď vlajková. Probíhalo i mnoho více sporů, co vím, s nimi. Některé dopadly tak, či onak. A očekáváte vy nějakou reflexi velkých médií, protože v těch kampaních, a teďka to nebudu odlišovat, jestli Viry nebo vyloženě Kov, ale probíhalo samozřejmě mnoho lobbystických aktivit, weby měly placenou inzerci, spoustu lidí muselo třeba z těch webů odejít, protože byli v rozporu s tou ideologií. Čekáte vy nějakou reflexi, pokud to tedy nabyde právní moci nebo ten rozsudek platnosti? Jak vy čekáte, že se zachová mainstream v uvozovkách? Tak já se zase vezmu rychlosti slovo, abych to shrnula. Po těch 4 letech člověk jako už nic neočekává. Aby vlastně, když se něco stane dobrýho, tak aby měl z toho dobrý pocit, protože jakmile očekává něco navíc a pak to není, tak je zklamaný. A těch zklamání za ty 4 roky už bylo hodně. Jo, jako já jsem hodně zklamaná i z justice v České republice. Člověk by očekával takový ten lidský pohled jednotlivých těch lidí, kdy na těch miskách, těch vách, na jednu stranu vlastně je příjem, peníze a prestiž některých těch lidí. A na druhý misce je svědomí a lidskost. Tohle je pro mě jako neskutečné, jak tyhle ty lidi můžou fungovat vlastně a nevybalancovávají a nepřiklání se prostě k tomu vlastnímu svědomí, protože jako to už je z roky známo, že to svědomí každého člověka dožene. Takže jako já to řeknu, shrnu to tak, že jako neočekávám nějakou sebereflexi. Ale chtěla bych požádat všechny tyhle lidi. Ty jsi zmínil samozřejmě, že manipulátoři jsou takovou tu vlajkovou lodí. Oni jsou často zmiňovaní i politiky. Jo? Jako politici i na sociálních sítích používají kolikrát odkaz jako na manipulátory.cz. Tak aby si tihle lidé uvědomili, že za mnoha věcmi, a když už se teda bavíme o dogmatu, virologii, tak jsou lidský osudy. A ty lidské osudy jsou a byly vlastně a můžou znova být, pokud to nezastavíme, tak razantně postižený, že se může stát, že někomu se na základě celého tohohle příběhu ohromně zhorší zdraví. Jsou lidé, kteří na základě tohohle příběhu už nejsou mezi námi. A samozřejmě to poškození toho zdraví není jenom fyzicky, ale i psychický. Protože jako to, co se dělo, a pro mě úplně největší bolest je to, co se dělo starým lidem, kteří se nemohli bránit během toho období té šílenosti, té plánované démie, tak potom i dětem. Takže bych byla moc ráda, aby si lidi uvědomili, že žádný peníze nestojí za lidský osudy a lidský životy. A chtěla bych ho poprosit opravdu, aby si to zrcadlo začali nastavovat. A věřím tomu, že přijde den, který se rychle blíží, když si to zrcadlo nenastaví sami, tak jim bude nastaveno. A to jim potom nepřeju.
Díky moc, Lenko, děkuju vám všem. Diváci, vyslyšeli jste to sami, budeme proto rádi za sdílení dál, aby tato informace se třeba dostala k dalším lidem, protože z mého úhlu pohledu má světový rozsah. To není jenom český rozsah, má světový rozsah a myslím si, že je fajn, když se o těchto věcech lidé dozví a mohou se o tom pobavit a třeba vést debatu a diskuzi. Já přejdu v rámci času k dalším otázkám. Vím, že byste každý z něco ještě doplnili, Davide i Kamalo, ale pojďme dál k dalším tématům. Tak to už jsme měli, pardon, já to tady smažu a jdeme dál. Další otázka na vás je od Marie Tokarové. Jak krátce, ale výstižně argumentovat u lékaře či jinde o neexistenci virů a neúčinnosti testů? Ptá se. Já bych vůbec neargumentovala u lékaře o tomhle tom. Já nevím, omlouvám se, nevím, co na tohle odpovědět, protože lidi často, a teďka to vůbec určité paní nemyslím zle, často chtějí nějaké instantní návody. Jo, a tak jo, tak možná bychom mohli vytisknout A4, aby lidi si to takhle přečetli lékařům, ale jako si, čeho tím docílí, to já nevím, protože to je otázka, čeho tím chce paní docílit. Proč vůbec jako chce s doktorem o těchto věcech argumentovat, jaký je ten cíl. A jestli má nějakého doktora, který je magor, tak prostě se odhlásit a přihlásit se někomu, kdo magor není. No. To magorovi se nedá vyargumentovat tahle ta záležitost. A pokud je člověk dospělý, tak dokáže odmítnout jakýkoliv zákrok, který mu někdo tlačí, takže k tomu ani tomu doktorovi není potřeba něco argumentovat. Ale pak, když chcete vzdělávat své lékaře v okolí, tak jim můžete přinést knížku HIV, lež HIV, virus HIV, lež který ověřil celý svět, anebo virovou mánii, a tak jim to tam jako hezky nechat a oni se třeba z toho něco dozví. To si myslím, že je maximum, co s nima můžete udělat a můžete jim vyargumentovat. Davide, chceš to doplnit? No, dívej, krátká odpověď je, stačí říct, víry nikdo nikdy nedokázal, tím pádem, proč by mě měli způsobovat nějaké onemocnění. Dlouhá odpověď je vlastně ta skrytá v těch knihách, jo, a ve studiu, které zabere několik let, jo, když vidíš tu virovou mánii, která je takhle tlustá, tak to si vůbec nedokážu představit, jak dlouho to ten Thorsten s těmi kolegy zpracovávali. Nám trvala ta úzoučka vlastně monografie týkající se pouze HIV zpracovat asi 2 roky. Samozřejmě jsme to psali v době, kdy neexistoval v podstatě internet a jestli existoval, tak na něm rozhodně nebylo všechny ty publikace a to, co dneska máš dostupné vlastně bez jakéhokoliv problému, většinu navíc zdarma, maximálně si zaplatíš přístup do nějakých knihoven nebo něco. No je to úžasné, tenkrát před těmi 25 lety jsme chodili po knihovnách a jezdili z Česka do Německa, abychom vůbec mohli na těch věcech pracovat. Jo? Takže zabere ti to 2-3 roky, abys do toho pronikl a pochopil. Jo? S lidem se snažíme pomáhat a na Reseteu už je obrovská knihovna článků perfektně zpracovaných, týkajících se většiny virových chorob. Jo? To znamená ten, a zase ty články nejsou krátké. Já vím, že to není jednoduché přečíst. Jo? To není to, jestli sedneš a za 5 minut máš článek, tak jak si přečteš na manipulátorech, že tak to není, ale já jsem na manipulátorech ještě nenarazil na jediný článek, kde by nebylo minimálně jedna, ale většinou mnohem víc gramatických fatálních chyb. Jako jo, to zkrátka nejsou schopni napsat ani článek, který by dával jakoby smysl češtináři na to, že jako někomu, kdo uvažuje o tom předmětu. Jo. Ale to jsem odbočil. Jo. Tady jde o to, že bez toho, aby člověk do toho proniknul, tak to nikdy nevyargumentuje, že jo? Zvlášť pokud se paní ptá, jak diskutovat s lékařem, no tak ten lékař nějakou dobu taky studoval, aby jo, to studium je založené na biflování, ta medicína není o tom, že oni by se snažili uvažovat o tom, jak ten virus vlastně a jestli je to možné, že by nějaká neviditelná částečka do tebe vnikla, pak tam se začala množit a údajně se namnoží do takového množství, že můžeš až zemřít, ale nikdy vlastně těm virologům se nepodařilo
ani z té krve, ani z toho orgánu, který má být napaden, to znamená plíce nebo mozek. Jo, nikdy to vlastně z té tkáně, která má být takhle smrtelně napadená, ať to máš od obrny až po lidi, kteří měli umírat na HIV, tak z toho nikdy nebyli schopni ty miliardy těch rozmnožených neviditelných částic vyizolovat a říct, toto je to, co toho člověka zabilo. Jo? To znamená... No, mě teď Davide napadlo, že možná, jako, jestli se to chce shrnout, tak je to o čem jsem mluvila, to, o čem jsem mluvila předtím. V podstatě, když někdo, doktor bude tlačit do hlavy, musíte se otestovat nebo bla, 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 tak a vy vyloženě chcete s ním argumentovat, tak můžete říct něco v tom smyslu, že veškeré nepřímé metody, které oni detekují, nebyly nikdy validované řádně. Tečka, jako to je, tam z kličky vypadl zvuk, jo, ale je to skutečně o tom, že doktor posílá ten vzorek do laborky. On ani neví, jaký test ta laborka použije zase. Jo? A na laborku se nikdy nedostaneš. Jo? V tom je skutečně specifikum toho, co se nám podařilo otevřít v té Plzni, ten soudní spor, protože tady se poprvé dostává ta in vitro diagnostika, to znamená ta laborka, která vždycky od už leta letoucí. To je obrovský biznis, jo, to z té medicíny, ta diagnostika, která je založena na té in vitro metodách, tak vždycky lékaři to pošlou někam, nějaká laborka to udělá, ten pacient ani neví, která laborka to udělala, jakým vybavením, jestli to udělá správně, jestli ten test, kdy byl validován nebo ne. Ono to bylo nějakým způsobem moderováno tím, že ta čísla přišla tomu lékaři a ten se na ně podíval a buď to zmuchlal, hodil do koše, říkal, no dobrý, běžte domů. A nebo jako začal říkat, no je, vy tady máte marker a tady vám to vyskočilo a já nevím co, jo. A začne z toho dělat nějaké závěry, ale ta laboratoř byla z obliga, jo. Najednou, ve chvíli, kdy toto covidové šílenství způsobilo, že tu diagnozu určuje test, jo, už ani ne ta laboratoř, ale test, jo, mašina provede test, mašina pošle výsledek testu do jiné mašiny a ta to nahlásí hygieně. Jo. Najednou to fakt byla jakoby pandemie robotů a ne, si uvědomíš, jakou moc ten test má. Jo. A to je přesně to, o čem mluví Kamala. Jestliže nebyl nikdy izolován vírus, tak oni nejsou schopni u každého testu ze zákona je povinnost určit jeho diagnostickou a analytickou přesnost. Jo? A to nemůžeš určit bez toho, že bys měl lidi, u kterých víš, že jsou skutečně nemocní tady touhle vírózou a to můžeš určit zvlášť u takzvaně asymptomatických nemocných, kdy jsou naprosto zdraví a jediná nemoc je ta, že mají mít ten virus, jo, a tak to neuděláš jinak, než že u těch lidí skutečně ten virus z toho jejich tělního biologického vzorku vyizoluješ a řekneš, tady on je, ale nemůžeš to udělat zase testem, který jedině může být validován ve chvíli, kdy ta izolace je provedena. Jo. To pořád je bludný kruh a ten pes běhá za svým ocasem, a takhle nám to tu lítá kolem hlavy, ale tohle zkrátka nebylo nikdy provedené. A píšu to zase na Resetou, si můžu přečíst zájemci článek, kdy jsme konečně přeložili a mohli publikovat studii profesora Lidkého a mám k tomu takový jakoby úvod k té studii, která je velmi náročná, ale perfektní. A popisuje to rané období, kdy se vlastně začalo uvažovat o tom, že by víry mohly způsobovat, nebo že by vírus mohl být něco jiného než jed. Protože z toho středověkého chápání slova vírus, nebo z jeho významu v latinského, je to jed. Jo? To znamená, tenkrát středověká medicína vírózy považovala za otravy nějakým jedem. Jo? A většinou ten jed měl být přímo zdrojem
měl mít zdroj v těle toho člověka. Jo? Já jenom v rychlosti si zoplním ještě z té otázky. Ono je hrozně těžký, samozřejmě nikdo nemá čas jako říkat všechny tyhle ty věci u toho doktora. Doktor prostě, když ty argumenty po odborné stránce slyšet nechce, tak je nikdy neuslyší. A máme spoustu lékařů, kteří jsou příčetní a máme i spoustu přátel Resetea, kteří si zakoupili naše knihy a opravdu je používají tak, že je koupí a věnují je svým lékařům. Hodně tohle to funguje spíš na těch obvodních lékařích, ne jako na těch vesničkách, kde se ty lidi více znají. Takže tam zaplať pánbu, že ty lidi opravdu dělají tuhle tu práci, že ty knihy předávají. Protože jako opravdu být svý ordinace v ten moment jako argumentovat, diskutovat, tak na to nebývá čas. Ale co si myslím, že nejvíc pomáhá, tak je trošičku připomínat, a to je nejenom u lékařů, ale jakoby vůbec u lidí, kteří si v době, kdy se jakoby testovalo, dělali se různý ty věci, tak poukazovat na ty paradoxy. Jo? Takže já si myslím, a té paní odpovídám, že je daleko rychlejší, když tam je prostě nějaká sestra, nějaký lékař, který žádá, aby si ten člověk nasadil nějakou příšernou věc plastovou, přes kterou nemůže dýchat, tak jí říct, protože ta zkušenost tady je, podívejte se, tady od roku 22 sem proudějí 100 tisíce Ukrajinců a nikdo po nich, nikdo žádné roušky nechtěl, tak nevím, proč byste to chtěl po mně. A druhá věc je samozřejmě ty testy, to je úplně to samé, tady je spousta cizinců a lidí, kteří sem přicházejí do téhleté země a prostě nikdo po nich nechtěl žádný testy, nikdo je nikde netestuje. Jo, tak nevím, proč byste to chtěl po mně. Pokud ten lékař tyhle ty zásadní věci prostě nebere, tak jak říkala Kamala, tak pokud máte doktora Magora, tak jako doporučuji Magora vyměnit za někoho příčetného. Díky moc vám všem za vaše odpovědi. A co si o tom myslíte vy, diváci? Napište nám do komentáře, jak to vnímáte. Děkuju za debatu i za sdílení dál těchto informací. Další otázka pro vás. Výrok, že viry neexistují, je pro mnohé lidi šokující a až na hraně konspirace. Jak reagujete na takové vyjádření? Tak já možná začnu. Ono je dobrý si uvědomit, co ty slova znamenají. Protože se slovem konspirace tak jako prostě hází. Ale úplně češtinářsky špatně. Konspirace je nějaké spiknutí dvou a více lidí vůči nějakým ostatním lidem za účelem dosažení nějakého zisku nebo poškození těch ostatních lidí. To je konspirace. Já můžu třeba s Davidem konspirovat, že nevím co, že vytunulujeme Reseteus. Jo? Co, vytunelujeme? Nebo že ho založíme. Jo. No, tak to je konspirace. Takže jako to, co je v té otázce, že viry neexistují, je na hranici konspirace, kdy dává úplně češtině smysl. No, asi chápu, co tím chtěl ten dotazující říct, že je to jako na hraně nějaké konspirační teorie. A se tady jede 150 let nějaká hypotéza, která není do dnešního dne potvrzená, nemusí nutně být něčí spiknutí proti lidem. Může to být prostě jenom vědecký omyl, na který nastoupilo spoustu lidí a vytvořil se takzvaný konsenzus a jede to. Ale klidně to může být spiknutí vůči lidem a může to souviset s rockefellerovskou medicínou, která vlastně v tom přelomu 19. a 20. století nahradila tu tradiční medicínu, protože to vynášelo peníze, protože založila AMA, American Medical Association, financovaná právě že Rockefellerem a tím jeho klanem. A začaly se vyrábět farmaka z reziduí z jeho olejnářského průmyslu, protože tam vzniká spoustu reziduí, je to levný a spoustu léků se z ropy vyrábí. Takže jako tam třeba ta konspirace nějaká být může za účelem vydělání spousty peněz nebo vlastně vytvořením spousty pacientů pro další prodej dalších produktů. A to si myslím, že jako ta konspirace je tak, že se to tak jako dá nazvat, já si myslím, že je to business plan, tak ta je normálně otevřená a každý rozumně uvažující člověk i tam vidí, že vlastně farmaceutický průmysl si vytváří pacienty, aby mohl udávat své výrobky. A to by se dělal taky, kdyby si v podstatě byl businessman, tak by si se snažil své výrobky odbít a hledal by si market, jak vytvářet nový a nový klienty. Takže pharma business to dělá úplně jako skvěle a daří se mu v tom. Každopádně pak je tam ještě věc, která
Když bychom chtěli diplomatičtěji mluvit o té existenci, neexistenci virů, tak by se asi líp dalo říct, že k dnešnímu dní nikdo neprokázal jejich existenci a nemuselo by to lidi tolik vrážit, když slyší, že viry neexistují. Takže když si to chcete nahradit tím, že k dnešnímu dní nikdo jejich existenci neprokázal, tak a je to tak jako něžnější na vyjadřování, tak si to klidně takhle nahraďte. A to už na nějaké hranici konspirační teorie nebo nevím, dezinformace, hoaxu a těchto divných nálepek podle mě není. Je to prostě úplně obyčejná kritika doposud používaných vědeckých metod, kdy my upozorňujeme na to, že virologie nepostupuje podle vědecké metody, neprovádí kontrolní experimenty, používá nepřímé detekční metody, které nikdy nebyly řádně validovány a to je prostě obyčejná kritika vědeckých postupů. Jo, ta otázka v podstatě navádí k tomu, zkusím vysvětlit. Jestliže přijdeš s teorií, jo, to je, budeš v laboratoři, přijdeš s teorií, že existuje vírus. Nějak ho definuješ, že je to malá nanočástice, kterou nevidíš světelným mikroskopem a že teda se podaří tím a tím způsobem dokázat, tak ty jako vědec musíš první postavit takzvanou nulovou hypotézu. Ta nulová hypotéza je, ten virus neexistuje. Taková věc neexistuje. A ty sám sobě musíš udělat ten postup a kroky takové, abys tu nulovou hypotézu vyvrátil. To znamená, jestliže my říkáme, virus neexistuje, tak my pouze tvrdíme, platí nulová hypotéza a vědě, virologům se nikdy za těch 150 let tu nulovou hypotézu nepodařilo vyvrátit. Proč se ji nepodařilo vyvrátit? Protože do druhé světové války na to neměli mechanismy, snažili se to hledat přímo v tom těle, ať už rostlin, zvířat nebo lidí, a nebyla šance to dokázat. Po druhé světové válce, ve chvíli, kdy se rozvinula vlastně ta teorie o tom, že ten virus, a do té druhé světové války vlastně bylo milion teorií o tom, co ten virus je. Od toho, že by to měl být nějaký mikrob, až po to, že to je jenom nějaká chemikálie, kterou vylučuje to tělo. A na té škále bylo skutečně nespočet nejrůznějších teorií, které si sobě konkurovali, vyvraceli se a spochybňovali ty další. Jo? Po druhé světové válce teprve přišla metoda té kultivace těch virů v laboratoři, kdy hned na začátku u toho viru obrny a spalniček, vlastně na které to tehdy ten John Franklin Enders zavedl tu metodu kultivace nebo zdokonalil tak, že vlastně dostal za to Nobelovu cenu v tom smyslu, že ta Nobelova cena etablovala tuhle metodu jako metodu pro dokazování víru, ale to hned v těch 50. letech bylo vyvráceno, že tahle metoda taky není schopná, není specifická pro to, aby prokázala existenci víru. Jo? To znamená, měli jsme potom od druhé světové války až do covidu de facto období, kdy se věřilo na tu metodu in vitro, ale ta zase žádný virus neizolovala, nikdy žádný virus neprokázala a zase tu nulovou hypotézu, žádný virus neexistuje, nikdy nevyvrátila. Jo? A my jsme dneska v třetím tisíciletí, už je to třetí století, ve kterém se ti vědci snaží dokázat, že nějaká nanočástice v tom těle způsobuje nemoci, ale teprve teďka začínají jakoby vyvíjet už virtuální metodu, kdy jakýsi model v počítači má dokázat, že ta nanočástice existuje, zase nemají žádné důkazy pro to, aby tu nulovou hypotézu vyvrátili a někdo bude tvrdit, že to, že zastáváme nulovou hypotézu, že ten virus není prokázaný, je konspirace, no to je blázinec. Jo, chápu. Tohle můžou utvrdit jenom lidi, kteří jsou úplně mimo.
Jako já doplním Davida, jestli můžu, a Kamalu. Já zase chtěla požádat lidi, aby si uvědomili, jako o co nám jde, jako co ten vlastně na základě tohleto, tyhletý teorie, těch dogmat, co oni dělají. Oni vlastně tím, že nevědí a jakoby vytvořili si důvod, proč ty lidi mají nějaký symptomy a není jim dobře, tak oni vlastně jakoby ty lidi v uvozovkách léčí špatně. To znamená, že dneska ze zdravých lidí se dělají nemocní, z nemocných nemocnější. A na té infekční teorii je postavený i celý vakcinační průmysl. To znamená, že tady se od miminek, od nultýho prostě věku, se do dětí píchá něco, co ty děti vůbec nepotřebují, nesmí se to do dětí píchat. Takže vlastně to, že chceme donutit lidi, odborníky a lidi, kteří jsou kolem toho, aby se nad tím zamysleli, tak to je opravdu z té pozice ochrany prostě lidských životů a lidského zdraví. Jako nám nejde jakoby vůbec, jako, jo, my nejsme prostě nějaký šílenci, že bychom tady jako opravdu, jo, a z nás to stojí čas, jako spoustu času, kolikrát spoustu nervů, vůbec jako na tomhle tom, co děláme, si nikdo z nás nevyděláváme. Nám jde opravdu o tu holou pravdu. A pravdu takovou, která prostě bude zachraňovat lidem zdraví a životy. Tohle je celé, bylo by dobré, aby si to lidi uvědomili. Já vám moc děkuju za vaše vyjádření k té otázce. Diváci, jak to máte vy? Jak říkám, vedeme tady debatu, diskuzi, máme tady prezentovaný vlastně rozsudek soudní, na kterým jsme začali tento rozhovor a ta debata se vyvíjí. Napište, jaký k tomu máte přístup vy. A já chci ještě podotknout, že medicína jako věda se stále vyvíjí. Tady možná se i dotýkáme trochu té rigidnosti myšlení a té otevřenosti, protože od dob Aristotelových se věřilo, že žena má o jeden zub méně než muž a dlouhé věky se i léčila různá onemocnění pouštění krví. A medicína a lékaři chodili za pacienty a pouštěli krví. Dneska už víme, že to je to nejhorší, co pacientovi můžete udělat, začít mu pouštět krví v okamžiku, kdy se tělo léčí. Takže i ta medicína se vyvíjí a je možné, že jsme teďka, jak vás poslouchám, že jsme na počátku vlastně otevírání té mysli a nahlížení na ty otázky trochu jinak. A klademe si další otázky. Za to vám moc děkuju. Já jdu na další tady od diváku. Máte nějaké nové poznatky či posuny ve vašem bádání? Je tam něco, protože jsme dělali rozhovor asi půl roku zpátky, něco nového? Nebo jdeme na další otázku? Jako my vědecky nebádáme, nemáme laboratoř, že jo? My bádáme spíš v těch různých odborných pracích, aby jsme odhalovali víc a víc nevědeckých hloupostí, které z toho jako jsou etablované a všeobecně přijímané. Takže v tom našem bádání přicházíme na to, co všechno v té vědě je už vlastně i vyvrácená hypotéza, co jsou vlastně nevědecky přijaté konsenzy a stále ovlivňují naše životy. Takže mohli bychom psát víc a víc článků, od virologie bychom se mohli dostat až do vlastně molekulární genetiky, do mikrobiologie, jako tam je spoustu dogmat, ale jelikož pořád to hlavní téma je virologie, vy jste teďka třeba vyvražďování ptáků chovných, tak se u toho držíme, protože prostě lidi mají pořád ty samé otázky, pořád se to motá kolem toho, ale jinak to naše bádání jde i do ostatních oblastí, ale myslím si, že bych radši nějakou jinou otázku, tohle to mi přijde, že... Já mám jednu perličku, teda to rozhodně myslím, že aj ocení tví diváci, Tomáši, protože jak vlastně ten COVID byl takové jako strašně pitomé období, tak jednu vědeckou zajímavost mě teda otevřel oči a to je zjištění mexického očního lékaře Arturo Solise Herrery, že i zvířata a lidé jsou schopni fotosyntézy. Jo? A když si najde kdokoliv stránku Human Photosynthesis, tak najednou zjistí, že to, co v rostlinách dělá chlorofil, tak u člověka je schopný dělat melanin a ještě lépe, než v těch rostlinách, že je schopný jak rozkládat, tak skládat tu vodu. Jo? A je to věc, kterou on už dlouho jakoby zastává, prezentuje a ta věda to úplně ignoruje. Jo? To znamená, myslím si, že zřejmě má pravdu, protože vždycky, když věda začne hrát mrtvého brouka, tak chce, aby se o něčem nemluvilo. Jo? Takže
Kdyby se někdo nechtěl zajímat pouze o potvrzení nulové hypotézy existence víru, tak ještě má třeba další možnost zabrouzdat do toho. A ve chvíli, kdy se skutečně prokáže, že ta fotosyntéza je ten hnací prvek, na kterém lidské tělo žije, že vlastně energii získáváme rozkladem molekuly vody, jo, a není to potrava, která je primárním zdrojem energie, ale to, jestli ta voda se rozloží, složí a uvolní se pozitivně nabitý vodík, který vlastně, že fungujeme jako elektrické stroječky, tak úplně se přestaneme bavit o nějakých vírozách a já nevím, bakteriálních infekcích, protože najednou ta biologie bude posunuta úplně jinam, jo? Takže my se pořád ještě bavíme v těch škatulkách, které nám nastartovala ta medicína a biologie strašně dávno a zřejmě ta pravda a komplexní chápání toho, co se v té přírodě a v lidském těle děje, je daleko za tím, co si vůbec dokážeme představit. Krásný. Děkuju moc za doplnění, Davide. Já jdu tady na další otázku. Martin Juzl, co je potom příčinou nemocí, které připisujeme virům, pokud viry neexistují? To bude obsahem Radixu. Jo, v příštím čísle Radixu si určitě na to téma lidi přečtou, ale zase je to v tom, dokud jasně virologie neřekne, ano, platí nulová hypotéza, my jsme skutečně nenašli žádnou příčinu toho, že by tady nemoc způsobovala nějaká neviditelná částice, tak zkrátka my nebudeme mít čistý stůl k tomu, nebo my ani nemáme ty možnosti toho výzkumu. Ten výzkum mají v rukou oni, ale neustále ho směrují tak, aby se zkoumalo, když už nevíli, tak teďka už začínají počítat písmenka v genomu a dělají jakési praštěné jakoby genoterapie. A jo, neustále se jde po menších a menších jakoby věcech a méně viditelných, které v podstatě jsou naprosto neuvěřitelné. A místo toho, aby skutečně někdo chtěl léčit to tělo komplexně, to znamená nejen opravovat nějaké poruchy, jo, tady zjistili, že písmenka by měly být CTTG, jo, a najednou ty tam máš 3T, no tak ho musíme vyříznout a opravit, to je úplný, to fakt, jako, toto je medicína na cestě, jo, ve chvíli, kdy nepochopí, že to tělo má i svůj duchovní rozměr, psychosociální vazby, tak tahle moderní medicína je odsouzena k naprostému jakoby fiasku. Jo? A já to jenom taky doplním, jestli ještě můžu, jako samozřejmě spousta lidí, kteří se tímhletím zabývají. Jsou knihy, které se jmenují Doba jedová 1, Doba jedová 2, hodně vě o těch věcech mluvíval pan doktor Erben. Jako dá se najít spoustu věcí, proč vlastně lidi a jejich organismus nějakým způsobem reaguje na cokoliv. A stačí člověk, když si vezme prostě brýle a jde do toho supermarketu a nebude ty věci do toho košíku dávat jen tak a udělá si ten čas a prostě podívá se na ty písmenka, prostě kolik těch věcí v těch potravinách je, které tam vůbec nemají co dělat. No mě by třeba udělala radost, kdyby lidi na základě toho, co Resitus přináší, kdy vlastně my ukazujeme, není to tak, jak vám medicína tvrdí, tak vyvinuli vlastní iniciativu, aby šli zkoumat, aha, tak to není takhle, super, teďka mám prostor zkoumat, proč jsem vlastně nemocný a nechtít po nás, aby my jsme jim přinášeli instantní odpovědi zase. A ta otázka je trošku možná i, jak to říct, uzavřená v tom, že tam pracuje s termínem onemocnění. A ten, kdo tu otázku položil, tak je dobrý, aby se sám sebe zeptal, co to znamená. Protože onemocnění je další problém, ten nějaký konsenzus program v naší hlavě, že tady existují onemocnění. Proč jsme tomu uvěřili? Nebo proč ten člověk tomu uvěřil, že tady existují onemocnění? Co je to onemocnění? Je to soubor nějakých symptomů, které mu někdo zaškatulkoval pod nějaký název a potom jiný soubor symptomů zaškatulkoval pod jiný název. A máš tady, nevím, stovky různých názvů onemocnění a v podstatě ty symptomy se překrývají. U všech onemocnění máš totožní symptomy, jenom v jednom máš tenhle ten symptom a v druhým ho nemáš, ale v podstatě ty symptomy jsou pořád ty samý.
jenom vezmeš a uděláš škatulku, a tohle se jmenuje tuberkulóza a tohle to se jmenuje atypická pneumonie a tohle to se jmenuje chřipka. A jediný rozdíl v tom je, jaký uděláš test u těch symptomů. Takže máš úplně ty totožní symptomy, zajde si na test na tuberkulózu, vyjde ti pozitivně, šup máš tuberkulózu. Ale máš úplně ty samé symptomy s pozitivním testem na chřipku a šup máš chřipku. Nepřipadá ti to jako divný? Už tohle to samo o sobě by mělo člověka přimět zamyslet se. To je prostě furt, ty symptomy jsou ty samý, ale jak to, že tohle je jedna diagnóza, tohle je druhá diagnóza. A hlavně, že nahlížet na ty symptomy, v podstatě dneska tu nemoc v té definici medicínské nebo té moderní západní medicíny tvoří právě ty symptomy. Jo. Zatímco jakékoliv hlubší pohledy na to, jak funguje biologicky tělo, chápou ty symptomy právě jako proces jakési očisty nebo obrany těla proti něčemu, co dostalo to tělo z rovnováhy. Jo? To znamená, to, že máš nějaké puchyře na kůži nebo něco, tak je způsob, jakým to tělo vypuzuje z toho těla něco, co tam být nemá. Jo? To znamená, funguje a je schopné nějakého obraného mechanismu. Jo? To je taky další věc, že to bylo nejparadoxnější právě u HIV a u AIDS, že jo? Když oni ti řekli, že tvé tělo je napadeno imunitní nedostatečností kvůli tomu, že produkuje příliš mnoho protilátek nějakých. Jo? To znamená, ten imunitní systém fungoval, produkoval protilátky a mělo to být důkazem toho, že ten imunitní systém je oslabený. Jako, jo? A tady těchto paradoxů v podstatě ta medicína má celý, to je celý systém, jo? To znamená, my potřebujeme ten stůl vyčistit a začít skutečně s otevřenou hlavou se dívat na ty projevy těch nemocí a umět je nahlížet s tím, jak říká Lenka správně, je milion publikací, které jakoby na ty nemoci nahlíží úplně jinak. Ať vezmeme jakoby skutečně historické zdroje, až třeba po tu Hamrovu novou medicínu, která zase je schopna i velmi vážné zdravotní stavy vysvětlit těmi psychosociálními krizemi, že jo? A umí je samozřejmě i vyřešit, jo? To znamená, těch přístupů je strašně moc a ve chvíli, kdy ten stůl bude čistý, my řekneme, podívejte se, víry tady nemáme, tak pojďme si říct, co to může způsobovat. Jo? A teďka se objektivně nahlížet na ty přístupy, které už tady byly, a případně se zamýšlet nad novými. Jsme na té nejlepší cestě se něco dozvědět. Teďka Tomáši, já si musím zaúkolovat tvoje diváky, jo? Jestli by si někdo chtěl dát tu práci, aby zjistil třeba, kolik nemocí bylo před 40 lety a kolik jich je dneska. A to samé, aby udělali to, kolik léků jako druhů existovalo třeba před 40, 30, 20 lety a kolik dneska. Protože tohle, když by si s tím někdo dal práci, tak by zjistil vlastně, jaký ohromný prostě biznis a nárůst toho, že se tady pojmenovávají stejné věci novými a novými názvy a na to se vytvářejí nové a nové jedy, rovná se farmaka a nový firmy, které se ještě mezi sebou vlastně předhánějí, kdo, který lék se bude komu kam distribuovat. Tak možná, kdyby tohle z toho někdo viděl černý na bílém, tak by se nad tím i lépe zamyslel a nedával by takovýhle otázky. Děkuju vám všem opravdu, Kamalo, Lenko, Davide, půjdeme na další otázky. Já k tomu ještě chci jenom doplnit, že mezi hosty i tady, my jsme měli 300-400 hostů, tak samozřejmě těch výkladů je velké množství a vy si můžete vybrat. Nebudu tady jmenovat třeba i rozhovory, kde jsme se povídali o vlivu myšlenek na růst nemocí, až potažmo třeba k samotnému závěru Brusa Lipna, který mluví o biologii víry, jak víra definuje třeba náš život i to, co se děje. Ale to už je na samostudiu každého z nás. Já děkuju hostům za to, že otevíráme tato témata, protože o tom to tady i je, zvát vizionáře, outsidery a otevírat je, protože jeden z hostů řekl krásnou věc. Právě v tom momentu, kdy se vydáme na okraj,
a začneme přijímat tu debatu na tom okraji, tak společnost může růst. To se neděje v tom středu. Někdo by řekl možná v mainstreamu. Takže to si myslím, že jsou velmi prospěšné podněty tady pro každého z nás. Napište sami diváci, jak to vnímáte. Možná to vnímáte jinak, taky jste tady vítáni, samozřejmě s kritikou a nesouhlasem. Michála Zajícová. Reseteu se zapojil do několika soudních kauz. Nejznámější je ta manželů Albrechtových a s manipulátory CZ. V jaké fázi se nachází? Tak manipulátory jsme probrali. Možná, jestli chcete něco zmínit o manželech Albrechtových. Davide? No, dobrá zpráva je, že pořád na tom soudy pracují. To znamená, není to u ledu. Dlouho se to čekalo, teďka víc než 3/4 roku, protože po tom, co krajský soud v Plzni potvrdil prvoinstanční rozsudek, že teda paní Albrechtová nemá nárok na odškodnění, tak jsme ten rozsudek napadli dvojím způsobem. Jeden byl, že jsme podali dovolání k nejvyššímu soudu a druhý byl, že jsme napadli zmatečnost toho krajského senátu, protože si tam začal vymýšlet svoje argumenty, které nebyly ani ve spisu, ani nejsou navíc pravdivé, jo? To byla úplná fabulace. Plus nebyla umožněna paní Albrechtové obrana proti zase důkazům, které byly ze strany té nemocnice předloženy ještě u prvoinstančního soudu a napadali jsme je jako falzum. A soud to vlastně tyhle argumenty úplně zamítl a nechtěl se jimi zabývat. Ani v té první instanci, ani v té druhé. Jo? To znamená, to napadení bylo napadení zmatečnosti. Teď jsme se dozvěděli po 3/4 roce, že vlastně ta zmatečnost se má projednávat až po tom dovolání u toho nejvyššího soudu, což údajně vyplývá ze soudního řádu nějak. Dívím se, že to nevěděli ty soudy, jo, protože to tím pádem okamžitě mělo jít ten spis z toho krajského soudu na nejvyšší soud, když to nejvyšší soud čekal, až jim přijde soud z Plzně, takže to je zase taková perlička o tom, jak ty soudy sami, ať už úmyslně nebo neumyslně zdržují tu kauzu. Tak teďka už je jasné, že by to měl řešit nejvyšší soud. Pokud nejvyšší soud to dovolání posoudí v náš prospěch, tak už se ta zmatečnost zřejmě nebude řešit. Jo, to všechno uvidíme. Dobrá zpráva je, ty věci na těch soudech jsou, čekáme na rozhodnutí. Jak to dopadne, to už fakt je na tom, ať nám lidi drží palce. Protože... Já jenom připomenu divákům, že se jedná o to, že na základě metody, která je v rozporu se zákonem in vitro diagnostiky a používáním diagnostických přístrojů, tak bylo mamince na 14 dní odebráno novorozené miminko. A prostě tohleto, aby se to nikdy znova neopakovalo, tak proto jsme se rozhodli vlastně prokázat to, že celá ta in vitro diagnostika je nastavená špatně. A když jsem se ze začátku našeho rozhovoru zmínila ohledně mého zklamání z justice, tak v tomto případě, v té kauze Albrechtových, tak to zklamání je ohromný, protože tam se absolutně ztratil jak úsudek, co se týče porovnání důkazních břemen, tak vlastně absolutně ignorování zákonů, který jsou v této zemi. To znamená pak i ignorování samozřejmě používání těch přístrojů podle příručky Evropské unie, no a potom jako i nějaký ten pohled toho člověka, soudce, který je vlastně i člověkem. Když soudkyně řekne, já jako matka možná rozumím, ale, tak jako tohle to pro mě bylo jako naprosto šílený. A protože ten soud je v procesu, tak nemyslím si, že bychom museli ztrácet víc času, abychom to vysvětlovali. Chtěla bych jenom požádat diváky, kteří hlavně poděkovat, že celou tu dobu nám pomáhají, abychom tyhle ty procesy mohli, abychom tyhle ty kauzy mohli jako jet a snažit se dopídit vlastně takové věci, aby se tohle to nikdy už v životě neopakovalo. A chtěla bych zároveň taky požádat, aby ta přízeň u těch našich podporovatelů, tak aby dál byla a pomohli nám vlastně pokračovat a dotáhnout tyhle ty kauzy až doufám do zdárného konce.
a může to být prostředky jako dary, ale tím, že právě jsme jako byli pak rádi, že si lidi kupovali knihy, tak vlastně oni i pro koupí těch knih, tak nám pomáhají, abychom mohli tyhle ty kauzy financovat. Důležitá věc, skutečně to se omlouvám, jsem do toho tak vlítnul, že samozřejmě to může být pro někoho úplně nová informace, tak ať tím nestracíme víc času tady, na Reseteu jsou o tom články, videa a tím, jak se to táhne už hrozně dlouho, tak by bylo zbytečné to od začátku vykládat, tak kdokoliv má zájem o to se do toho ponořit, tak skutečně zase na našich webových stránkách se s tím můžete seznámit perfektně a je tam i video právě, když jste četli poslední řeči a zároveň je rozsudek, takže informací k tomu na stránkách Reseta je víc než dost. Já doplním, že odkazy máte dole v popisku videa, takže můžete určitě mrknout, pokud vás to zajímá a chcete třeba se zapojit nějakým způsobem. Díky vám všem moc za odpovědi. Elena Strejtová, opět se řeší vybíjení plynování drůbeže na základě ptačí chřipky. Jak je to s ptačí chřipkou, potažmo nemoc šílených krav a podobně? Já jenom než to začnu rozebírat, David s Kamčou, tak bych chtěla zase jako po té lidské stránce to říct. Jako tohle to by se dneska třeba už nemuselo dít, kdyby lidé, kteří jsou kritici jako různých opatření a různých šíleností, které jsme tady jako zažívali v tom období té pandemie, pustili tu nohu z té brzdy. Aby se opravdu řešilo to, že ta věda a vůbec i tyhle ty státní ústavy, stejně jako státní veterinární ústav, že vlastně pracují na nepodložených jakoby vědeckých postupech a používají testy, které nejsou nikým validovány, tak dneska by se už nemuselo dít něco takového. Pro mě tohleto plynování těch zvířat je neskutečný, jako bolí to hrozně moc, že se tohleto děje. Nechápu, že chovatelé vůbec s tím souhlasí, i když si myslím, že tam asi budou hrát role peníze a kompenzace, což je další smutná věc. A divím se, kde jsou ochránci jakoby přírody a ochránci zvířat, jo, v tomhle tom případě. Takže zase jakoby pro mě jeden důvod, proč schodit infekční mýtus, aby se takovéhle věci neděly. A předávám slovo Kamale. My máme k tomuhle na webu Reseta 4 super články od Evy Metlíkový. Asi většina našich... Takže ona se k tomu může vyjadřovat úplně lépe z nás všech. Pardon, já se tady něco odkliknu. A jeden z těch článků se jmenuje Jaké důkazy pro původce ptačí chřipky má státní veterinární ústav Praha? Druhý se jmenuje Jaké důkazy pro původce ptačí chřipky má státní veterinární správa? A třetí se jmenuje Vybíjení drůbeže. A čtvrtý se jmenuje Existují důkazy pro existenci viru H5N1? Takže, aby jsme to tady nemuseli dlouho sáhle vysvětlovat, v těchto článcích je popsáno o tom podvodu s ptačí chřipkou úplně všechno. I to, jak vlastně státní veterinární správa nemá absolutně žádné důkazy k tomu, že by zaprvé vůbec ty nemocní ptáci a to, co se nazývá ptačí chřipka, bylo způsobováno H1N5, no, prostě tím údajným virem. Přeštěte si to a budete-li mít potřebu poslat to nějakým chovatelům, tak jim to pošlete. A jinak opět platí nulová hypotéza. Vážení, žádný virus neexistuje. Ani virus ptačí chřipky, ani žádný další. Jo. Stále se těm vědcům, kteří tvrdí, že tento virus existuje, nepodařilo nulovou hypotézu vyvrátit žádným způsobem, který by byl ve vědě respektovatelný a validní. Jo. Je to dogma, který virologové nazývají konsenzus. Jo? To znamená, na základě dogmatu se vybíjejí chovy a na základě zase nevalidovaného testu, který určí nějakého chudáka ptáka, který zřejmě tam někde umrznul nebo se přiotrávil, tak se řekne, že má ptačí chřipku kvůli tomu, že mu vyšel test pozitivní na ptačí chřipku a oni vybijou celý chov, celou oblast a tohle. Takže naprosto iracionální chování, které nemá podporu ve vědě.
Díky vám za doplnění. Mě to jenom připomnělo, jako kdyby se kosili. Já chápu teda, že to mají z nějakých určitých záměrů hygienických, protože pak to jde do těch pultů, ale to by byla jiná debata. To by se dalo taky samozřejmě do jisté míry rozporovat. Ale představme si, že by pozitivní lidé třeba testem na kov byli takhle, jo, tak by to taky bylo. Jo, že by se plynovala celá škola třeba. Třeba. To celá šílená představa teďka, jak jsem vás poslouchal. No a pojďme na další otázku. Elena se ještě ptá, zaregistrovala jsem, že na Slovensku se tvoří vyšetřovací komise. Bude přizván spolek Reseteus a jak se na to dívá? Děkuji. No tady je asi potřeba říct, já pak ráda to nechám Lence a Davidovi, ale je potřeba říct, že my jsme byli první, kdo na Slovensku vůbec už v roce 2020 udělal velkou žalobu, která se týkala PCR testů. Dělali jsme to tehdy s panem Judrweisem a bylo to asi 60-stránková žaloba, kdy ještě vlastně jsme si najedně mysleli, že prostě soudy si to budou číst. A soud to tam tehdy odmítnul na základě vlastně jako právní hantýrky. Vůbec se nezabýval obsahem té žaloby. No, takže to je procesní kličku v podstatě. No. Přesně tak. Takže my už jsme vlastně jako na tom Slovensku do té scény vstoupili v roce 2020. My jsme tady potom začali dělat ty naše kauzy v Česku. A v České republice. Ne, Česká republika, já říkat nebudu. Tak, Česko, teda taky lidi píšou. Mě lidi píšou, když někdy dám Česko, tak píšou, pane Lukavče, my jsme Česká republika, takže chápu. Hele, to je trošku jiný téma, ale taky neříkáš Česká republika, že jo? Říkáš Slovensko. Neříkáš Republika of Congo, říkáš Kongo. Jenom my tady máme mány říkat Česká republika, protože lidem se nelíbí Česko, což chápu. Ale potřeba si uvědomit, že Česká republika je název veřejnoprávní korporace, to znamená vlastně toho, ty právnické entity, když to název území je Česko. Stejně jako Slovensko je název území té země a Slovenská republika je název té právní entity. A já prostě nebudu říkat, že žiju v právní entitě, nežiju v právní entitě. Já budu klidně říkat Česko-Slovensko. No, každopádně, co jsem to chtěla říct, že ta odborná komise už je na Slovensku z těch dob, kdy tam začal působit pan doktor Judrweis a paní Krajníková, tak tam byla vytvořena a různě se tam vlastně řešilo tahle ta problematika. My jsme tehdy tam byli v tom taky zakomponováni, ale jelikož to šlo vlastně tím směrem té infekční teorie, tak jsme se na to moc nepodíleli. A teďka, co se týče té nové politické scény, kde víme, že spoustu lidí píše paní Šimkovičové i panu Kotlárovi, aby se na nás obrátili, aby nás do toho zapojili. Takže oni tu informaci o nás mají, mají v podstatě i tlaky na to, aby to nešlo do té slepé uličky tím, že se bude řešit virus laboratoře a tyhle podobné nesmysly. Takže bychom byli rádi, kdyby to dopadlo tak, že nás doopravdy osloví, ale to my nemůžeme ovlivnit, to je v podstatě na tom pak, že jim bude o to opravdu se zabývat skutečnou pravdou, anebo jestli jim bude stačit poloviční cesta a takový to, aby se vlk nažral a to zůstala celá. A to se ukáže vlastně, o co jim jde. Hmm. Já to jenom doplním, že jo, samozřejmě, protože jako já jsem v blízkém kontaktu i s lidmi, kteří z české strany osloveni byli, hlavně jakoby Jindra Reichl, takže my o tom jakoby hodně mluvíme. Oni se chtějí zaměřit hlavně to vyšetřování té škodlivosti těch teček. Mně se zdá, že z nějakého záhadného důvodu prostě vůbec politici a odborná veřejnost nechce jít k tomu jádru pudla. Je to škoda a zase si myslím, že to jakoby může udělat veřejnost, která prostě řekne, jako jestli tu holou pravdu chce nebo ne a přesně jako jestli to vyšetřování má jít až do hloubky nebo ne. A pro mě jako je důležitý, protože já třeba dost často už i na sociálních sítích vidím takové ty reakce právě lidí, kteří nějakým způsobem po těch jehlách poškození jsou, že se hodně hovoří o odškodnění, tak samozřejmě pokud se nebude na jádro pudla, tak to odškodnění, takhle, nebudou lidi, ti, kteří kolem toho byli, tak nebudou potrestáni a odškodnění bude vlastně víceméně dělat stát, pokud vůbec. No a stát žádný peníze nemá, jsou to peníze lidí.
Jo, pro mě by daleko důležitější bylo tak, že kdyby se to opravdu do hloubky vyřešilo a lidé byli trestně právně odpovědní tím, že by vlastně za to trestně právně odpovědnost učili majetkem, byly by jim zabaveny majetky, které se na základě toho podvodu nahrabali a vlastně z těch zabavených majetků se odškodňovali lidé, kteří jsou poškození. Takhle by si to já představovala. Jinak tohle je v procesu, já jsem hodně se slovenskou stranou v kontaktu, připravujeme i pro Slovensko nějaké rozhovory, takže jako bych asi možná z tohohle teďko odešla a ty rozhovory budou brzo, takže lidi se pak na to můžou podívat. Ještě jednou v rychlosti jednu věc doplním. Tím, že u nás prostě Reseteus je a že jsme přeložili i ty knihu a vlastně jsme znova začali distribuovat i tu knihu Davida Šubíka, tak u nás je těch lidí informovaných na tohle téma daleko více. A mně se kolikrát stane na sociálních sítích, že vidím nějaký příspěvek, na který chci reagovat a zjistím, že tam někdo reagoval už za mě. Takže ty informace v naší společnosti jsou násobně více než na tom Slovensku a tam bude to trošičku složitý postupně těm lidem vlastně ukázat, že s tou infekční teorií to úplně není tak, jak jako jim vykládám. Ale jako těším se na to, jako je to zase výzva. Hezký. Díky moc, tak proto možná diváci i sdílejte, pokud máte mezi přáteli... Pardon, Kamalo, tam se to na chvilku seklo, já tě to nechám ještě doříct, ale měla si zpoždění, tak já jsem do toho vstoupil. Chci říct si, že pokud máte ve svých přátelích třeba na Facebooku lidi ze Slovenska, a já věřím tomu, že některé máte, tak sdílejte tento rozhovor třeba právě na Facebook, aby se o tom už jemně dozvídali, aby ty informace prosakovaly a také měli třeba přístup k tomu, co tady mluvíme dneska. Kamalo, promiň, já jsem ti do toho tam vlezl, můžeš pokračovat. Mě to tady nějak trošku zasekáváno. Já jsem jenom do toho chtěla doplnit, že ty vyšetřovací komise je potřeba, aby se zaměřily na detekční metody. A skrze vlastně to vyšetřování toho podvodu s těmi detekčními metodami můžou skutečně dohnat někoho odpovědnosti a můžou ten problém vyřešit. Protože se budou zabývat čímkoliv jiným. Tak jsou to až jako zástupná, druhotná a terciální témata. A co se týče vlastně těch detekčních metod, tak to máme úplně nejlépe zpracované my a víme o tom opravdu jako nejlépe my. Ani ti odborníci, které už si tam pozvali, jak jsme si všimli, že už si tam někoho pozvali, tak o tom vůbec nic neví. Nebo respektive vůbec nic neví o tom, to, co je potřeba o tom vědět, proto aby se to mohlo prošetřit. Tak. Dobrá výzva, tak vidíte, diváci, klidně sdílejte, aby se to dostalo třeba i těmto odborníkům nepřímo, protože vím, že vy jste v tom hodně dlouho v RSTU a teďka máte za sebou i zdá se úspěšný soudní proces, to se ještě teda potvrdí a zatím to tomu nasvědčuje, tak uvidíme výsledek. A já vás chci se zeptat, my jsme dočerpali všechny otázky a děkuju vám moc za odpovědi. Mám ještě takovou závěrečnou otázku. Zmínili jsme to někde na začátku pozice WHO. Alenko, já vím, že ty seš aktivní, co se týká společenských témat, tak bych rád začal tebou. A jaký jsou teďka podle tebe pozice WHOčka? Je tam něco, z čeho máš obavy a jak ty vnímáš vůbec pozici WHO ve světě a vůbec v těch procesech, o kterých jsme tady mluvili? Pak nechám samozřejmě i vás, Kamalo, Davide, můžete cokoliv doplnit. No, já jsem samozřejmě si naposlouchala panelistky teďko v Davosu. Takže jakoby je vidět, že oni prostě jako celou tu jejich agendu jedou dál, hlava nehlava, prostě oni to budou zkoušet až do poslední chvíle, prostě dokud jim jakoby politický spektrum na to bude skákat. Samozřejmě se připravuje ke schválení pandemická smlouva WHO, která má vlastně za úkol to, aby se při budoucí pandemii nerozhodovali jednotlivý státy jakoby podle národních vlád, ale aby to prostě bylo jednotnější, aby se jim nestalo to, že v nějaké zemi bude příčetnější vláda, která trošičku víc přemýšlí a bude si to dělat trošičku jinak. Takže oni vlastně to, co se jim jakoby nepovedlo a uniklo jim a neměli to pod kontrolou od toho roku 2020, tak oni to mají samozřejmě velice dobře zpracovaný, aby už se jim něco takového nestalo. No a pro mě jako je nepochopitelný, když vlastně WHO je soukromá organizace, která je financovaná soukromými nadacemi a nemáme k ní vůbec žádnou právní odpovědnost, že jako vůbec existuje jakákoliv prostě národní vláda, která se zabývá nesmysly, které z WHO vycházejí. Pro mě to je, WHO je zločinecká organizace, která nemá vůbec existovat.
Já myslím, že Lenka to shrnula dobře. WHO je globalistická organizace, která je prostě navázaná na globalistické struktury typu OSN, Světové ekonomické fórum a toto všechno, to jsou jedna parta. Takže to samomluví, to je samovysvětlující. Navíc tam se je potřeba uvědomit, což jsem nevěděl, taky jsem to zjistil vlastně až minulý rok, když o tom mluvil doktor Martin na té prezentaci v Evropském parlamentu. Světová zdravotnická organizace ze své ústavy má bianko šek na naprostou beztrestnost svých lidí ve všech členských státech. Jo? To znamená, jakýkoliv komisař Světové zdravotnické organizace, i kdyby zabil někoho v kterékoliv z členských zemí, tak je beztrestný. Jo? On, když řekne, že to bylo nezbytné pro výkon jeho práce, že musel něco dělat, tak mu to zaručuje beztrestnost. Jo? A to je teda šílené. Jo, tohle, když si každý zajde na stránky Světové zdravotnické organizace a stáhne si základní ústavu Světové zdravotnické organizace, tak tam mu to zaručuje. A takováhle organizace by měla potom řídit nějakou krizovou situaci v České republice. Tam už dneska vlastně není možné dělat jakékoliv kroky proti Světové zdravotnické organizaci. Ona nemá žádné ukotvení, nemá tady žádný status. Jo? Když ona řekne, musíte být všichni zavření ve svých domovech, nesmíte vyjíždět z domu, tak nemůžeš podat k nejvyššímu správnímu soudu napadení toho opatření, protože ten soud nad ní nemá žádnou jurisdikci. Jo? To je... Já si myslím, že si musí lidé uvědomit, že to není jakoby nějaká dobročinná organizace, která skutečně chce pomáhat maminkám a malým dětem, ale jako je to organizace, která má velmi temný základ. A proto pro mě vlastně, když už to vezmu tak, že Světová zdravotnická organizace řídí vlády jednotlivých zemí, takže když to vezmu jakoby na naši zemičku, tak pro mě je jako nepřijatelná jakákoliv prostě politická struktura, která byla ochotná a přijala vlastně tyhle ty šílenosti WHO a ničila tím lidský životy. To znamená vlastně jakýkoliv parlamentní strany, ať už předešlý vlády, kdy vlastně to byla vláda ANO s ČSSD za pomocí KSČM a plné podpory, a současná vláda vlastně ta pětikoaliční, kdy tam je vlastně to propojení ODSky s KDU a stopkou, a ten druhý subjekt STAN s Piráty. Prostě tyhle ty lidi v momentě, kdy přijímali tyhle ty zrůdnosti WHO, oni teda přijímají i zrůdnosti Světového ekonomického fóra, tak prostě nemají ve vedení státu co dělat. Říkají členové a zakladatelé Reset a plus David Šubík, a také autor knih zajímavých, můžete se podívat. Já vám opravdu všem moc děkuju za váš čas a za vaši energii, za to, že jsme se takhle dokázali sejít ve čtyřech. Věřím, že pro vás diváky to bylo velmi inspirativní. Já jsem to nechával plynout, abyste se tak hezky doplňovali ty informace. Samozřejmě budu rád za vaše názory. Jak říkám, nemusíte se vším souhlasit, napište svůj úhel pohledu, dejte odkaz a děkuju za to, že komunikujete ve vší laskavosti. Nikdy nevíte, jaký příběh sedí za monitorem na druhé straně republiky, takže proto ta laskavost a vzájemnost si myslím, že je na místě. A pokud vás to zve dál, tak sledujte stránku Reseteus, odkazy máte dole, dal jsem tam i odkazy na všechno zmíněné, co jsme tady říkali, také tam najdete odkazy na knihy od Resete a pořiďte si, podívejte se, přečtěte si, pokud chcete podporovat tyto relace s vizionáři, outsidery, s lidmi, které nominujete, tak je tam odkaz na knihu Vědma z Dálie, také vám moc děkuju. Je to, jak to říkala Lenka, mně se to moc líbí, já mám podobný přístup, že pro mě je hezký, když mě lidi podporují a zároveň pak mají něco doma. Jo, co si můžou přečíst, co můžou někomu darovat, a to je ta cesta, která mně přijde jako zajímavá, hezka. No a děkujeme za sdílení vám všem, kteří jste už sdíleli. Je to také pozvánka pro ty ostatní, abyste sdíleli, pokud se tak neudělali, aby tyto informace se dostaly k lidem. Byť by třeba měli jináčí stanoviska, vycházeli z jináčích zdrojů, tak si myslím, že je prospěšný, když se alespoň dozvídají o těchto možnostech. A děkuju za komentáře vás všech, děkuju za odběr a vám přeju všechno dobrý.
Kamalo, Lenko a Davide, opravdu si toho vážím, že se takhle můžeme po nějakém čase setkávat. Pokud i diváci byste si přáli opakování, dejte vědět, necháme tam zase nějaký časový rozestup, aby jsme viděli, jak třeba dopadne odvolání u soudu a mohli bychom navázat. A jestliže máte ještě něco na srdci, tak vám dám prostor. A Kamalo, začneme tebou, ty jsi byla předtím na konci, tak jestli chceš něco vzkázat, jde můžeš. Vzkázala bych lidem, že největší a nejnebezpečnější lež je ta, která v sobě obsahuje zrnko pravdy. Lenko? Já poprosím Davida. Tak Davida, tak pojď. Já jenom, aby lidé byli stále ostražití, covid neskončil, je tady pořád ty plány na to, co mocní, kteří hýbou těma figurkama, tak rozhodně to bylo jenom příprava pro něco, co bude ještě horší. Jo? To znamená, lidi, sami se vzdělávajte, sami si ověřujte ty informace, protože jedině tak, když budete důvěřovat sami sobě a tomu, co zjistíte, tak budete pevnější a méně manipulativní, takže manipulovatelní. Takže to je jenom moje přání, aby nás bylo víc těch, kteří jdou po tom zdroji informací a nevěří jenom tomu, co jim někdo bulikuje v mass médiích. No a já bych chtěla požádat diváky, aby nebyli lhostejní, aby se zajímali, aby četli, ono držet knihu a cítit vůni knihy je kolikrát i jako antistresový a opravdu to je jakoby úžasná věc, věnovat se knihám. Takže určitě doporučuji knihy, ale ono je spousta věcí, dneska už je na internetu, jsou i dokumenty, takže je to jenom o té lhostejnosti, případně i lenosti. Takže bych přála lidem, aby nebyli líní, nebyli lhostejní, aby četli, protože informace zachraňují životy. Děkuju vám všem ještě jednou. Opatrujte se, přeju hodně štěstí vaší práci a těším se případně na další setkání. Vám diváci též, opatrujme se, bděme a vidíme se v dalších relacích tady na blogu Zákony bohatství. Super. Všechny zdravíme.